Tak ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska teda slíbený listování novýma omalovánkama. Na každou omalovánku, jak už jsem říkala, udělám samostatně a my se teď vrháme na Open Magic Book 3 od Maxe Brennera. A vy, co máte jedničku, dvojku, tak už určitě víte, o čem je tahleta omalovánka. Zase jsou to tyhle ty úžasné scenérie vystupující z těch knih. A já jsem strašně ráda, že je i takhle ta trojka, protože se těším na ty obrázky, jsem zvědavá na to a hlavně ta omalovánka je úplně takhle tlustoučka. Když to srovnám s klasickou velikostí těch předchozích, což si myslím, že byla tuhle ta síla, tak se koukněte na to, jak ona je tlustoučka. Jo, já teď teda jenom doufám, že to není způsobeno tím, že by byly třeba tři spojený do jednoho videa. Nebo že by ty původní dvě. Tak se na to vrhneme a uvidíme, co tam objevíme. Já jsem ještě nelistovala, nedívala jsem se, takže se těším tak jako vy. A myslím si, že už tady podle toho prvního obrázku můžu říct, že asi se tam obrázky opakovat nebudou z těch předešlých. Protože tohle to bych si určitě pamatovala. To je prostě skvělý. Zase krásně grayscalovaný, jednostranný obrázky. Dokonce tady nejsou tak, jak v těch předchozích, že v těch předchozích byla jen ta kniha a okolo pak už nic nebylo, ale že má jakoby udělaný ty obrázky jako celostránkově. Jo, je to moc pěkný. Jsem uchvácena už z prvních obrázků. Toto je trošičku zvláštní, ale budiš, nevadí. Papír zase klasika Amazon. Tady trošičku možná budu mít zase problém s tím, jak je ten přehyb. Tak zase to hodně zasahuje do toho obrázku. No. Jak se to bude postupně otvírat, nevím, jak to, jestli to nebude třeba zmenšovat o milimetry ty obrázky, jo, jak se budou otáčet ty stránky. Ale zase obrázky nádherný, úžasný. No, tak myslím, že jsem neudělala chybu, když jsem mu pořídila. Takže vy, kdo máte rádi, tak určitě mrkněte. Pořizovala jsem na Radosti, ale určitě dostanete i na Amazonu. Na Radosti teda něco málo přes 300, jak už jsem říkala v předchozím videjku. Toto je taky takový zvláštní. Možná bych řekla, že tenhle ten podobný obrázek tam nějakým způsobem je vytvárněný v té předchozí omalovánce. Já ho teď nemám po ruce, takže teď nemůžu porovnat. Ale určitě potom budu porovnávat, až se dostanu k těm předchozím dílům. Takže určitě si porovnám. Ale myslím si, že se nepletu v tom, když říkám, že tam ty obrázky nebyly celostránkový. Jo, že tam bylo něco uprostřed stránky. Škoda, že jsem si je nenachystala, mohli jsme hned porovnat. No ale je úplně skvělá. A hlavně to, jak je tlustoučka. Jo, to je něco. Toto si myslím, že možná taky tam v nějakém vyobrazení bylo v té předchozí. Oni se hodně jsou takový jako podobný. Tento je fajn. Ale jako musím s čistým srdcem nebo s klidným srdcem říct, že pokud bude čtyřka, tak do té už asi nepůjdu, protože nevím, jestli bych úplně chtěla mít ještě čtvrtou.
No to je zvláštní. No, tady je zase takový menší tršinku. A tento je nádherný. Jak jsou tam draci, tak to můžu. Toto taky vypadá krásně. I toto je moc pěkný. Zase, jak už jsem říkala, jednostranný, takže můžete podložit a vzít cokoliv, co vás napadne. A vůbec nebude vadit, když to náhodou propije. Tady podmořský městečko. Toto je taky úžasný. No i toto je moc pěkný. Tady zase polární záře nad tím obrázkem. Nádherný obrázky, fakt nádherný. To než prolistujeme, tak tady budeme půl dne. Zase něco z knihovny. To pokusím malinko zrychlit, ať to nemáte zase tak pomalý. Kochat se můžu potom, že jo. Ale fakt mě úplně překvapilo tak to, jak je silná. Já nevím, jak moc studujete popisky u těch omalovánek, ale já jsem tam zaznamenala u některých, že je tam napsáno, že jsou tam obrázky dvakrát a že je tam, já nevím, kolik počet stran a oni tam pak třeba ani dvakrát nebyli. Jo, tak jestli je to nějak jako bráno, jako že se počítá stránka, jako že jedna, dvě, jo, asi jo. Ale zase to nebudeme tak zkoumat. To vůbec nemá vliv na to, jak nádherný obrázky tam jsou. A to byla taková zase moje poznámka v myšlenkových pochodech, no. To zase může být jenom taková moje nějaká nepozornost, že třeba jsem si hned neuvědomila, jak je to myšleno. Ale já myslím, že se vám to listování bude líbit a že si to zase užijete. A že stejně vy, koho vás baví tyhle ty obrázky, tak stejně určitě mrknete. A nebo už třeba máte, že jo? Zatím jsem teda neviděla hotový obrázky na pastelce, tuhle z té trojky. Toto je moc pěkný. No, tohle je taky krásný. Tady asi něco jako z dětského pokojíčku. To jakože na tu se těším možná i víc, než na ty předchozí dvě. Tato je moc fajn. No, jestli úplně nemusím něco moc extra, tak vymalovávat tady ty různé dortíčky, zákusečky, sladkosti. To jsou takové věci, které úplně jako nepatří mezi moje oblíbené, protože já nikdy nevím, jak na to. Takže to je taková záležitost, kterou... Ale to je zase moc pěkný. Tady jednorožci, ježiš, to je nádherný. I toto je moc pěkný. A tady je šílené množství těch ozubených koleček, no z toho mě asi... Co s tím budu dělat? To fakt teda nevím. Tohle je moc zazoučký. I toto je krásný, ti vikingové.
Jeden hezčí než druhý, no tento je bezvadný. Jo, to je jakože z papíru poskládaný. A tady mumie. Ty jsou taky fajn. Je halloweenský. Já jsem jeden přeskočila. Tady zase zákusečky. Zase draci další. Toto taky moc hezoučký. A tady k domíčci. Hrozně fajn, já teda schválně si sednu potom, až vytáhnu ty předchozí dva díly a zkusím si je porovnat, protože fakt mě to zajímá. To je z podmořského světa, krásný. Toto je hezoučky s těma výlama, to je parádní. Plně skvělý. Tohle zase z podvodní říše. Tady s dinosaurama. A jsou nějaký zvláštní. Budou nějací mutovaní. No, to je taky pěkně učky. Toto je bezva. Ale už vidím těch milion hloupostí tady uvnitř, jak se tam s tím budu. Jino je. Tady trošku se mě nedařilo oddělat stránku. No, toto je taky zajímavý. Pokusím se vám tady ty listování nahrát co nejdřív, ať máte možnost nakouknout. Protože jako takový, tak na ty, co jsem si vlastně teďka objednala, tak na ty jsem ještě listování neviděla, kromě té od toho R.J. Hampsona. No, skvělý jsou. Mám z ní fakt radost. My máme listování skoro 15 minut, teda. Teď už. Tak já to ještě trošičku. Že ono to ani moc urychlit nejde, jako. Tady spousta těch drahokamů. Tady zase drak. Tady dokonce s mlýnem. Toto je z nějaké šicí dílny. Paráda. A ty obrázky jako vypadají krásně už takhle v tom černobílým provedení. Jako co si budem povídat, to jako ty barvy pak tomu dodávají akorát na uchvatnosti. Nádherný. Tady nějací mnichové. S želvičkou. Oáza v poušti. Toto je taky moc pěkný. I tento je strašně fajn.
Teď doufám, že to nemáte rozostřený, jak tady jako už mě to trošku kmitá rychlejš. Tady nějaký Indiana Jones, co objevil ztracený město. A tady zase Fénix. Malej, ale krásnej. Moc pěkný. Tak, už jsme skoro na konci. To je zase sladkosti. No a úplně poslední obrázek. Takže jo, tak já doufám, že se vám listování o malovánkou, tak jsme měli ještě malinký přerušení, takže doufám, že se vám listování líbilo, že vás o malovánka zaujala a přihlásím se zase s další. Ahoj.